Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz. Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Radomír Šimůnek, bývalý vítěz závodu světového poháru a mistr České republiky v cyklokrosu. Jehož příběh najdete ve třetí knize Bez frází i s dovětkem pod názvem Junior. Ráďo, ahoj. Ahoj, ahoj. Zdravím vás. Ráďo, kdy jsi naposledy seděl na cyklokrosovém kole? Tyjo, takhle těžká otázka na začátku, to jsem trochu zaskočil. Rok a půl zpátky? Rok a půl zpátky, jo. Ale to jsem jenom opravdu na tom asi seděl. OK, OK. A kolikrát... Vzpomínám si teď, možná ono i když... Ne, já když jsem skončil, tak jsem potom přesedlal na silničku, na bajka, na tom bajku se vozím, ale na cyklokrosem jako na... Dlouho ne. A třeba máte nějaký v rámci bývalých cyklistů, cyklokrosařů, nějaký akce, třeba exibice nebo něco takového, kam jste zvaný? Jako jsme, máme nějaký určitý takový ty VIP akce, ale to je tak málo a není to úplně... Kdo by přijel a koho pozvat, těch legend tady je opravdu hodně z toho cyklokrosu a je to, většinou se to spojí vždycky s nějakýma cyklistickýma závodama a jedno, jestli to je zrovna cyklokros nebo horský kolo nebo silnice. Hmm. Evidentně na cyklokrosovém kole si po skončení kariéry nebyl často. A na těch dalších teda? To jo, svezu se, jezdím do práce, nebo jezdil jsem s rodinou výlety, to ano, není to tak často, tak jak bych chtěl, ale oni jsou i jiný sporty než jenom cyklistika. To souhlasím, k tomu se určitě dostaneme později. Nicméně, jak sleduješ cyklokros jako takovej? Furt, to je vlastně náplň mýho zájmu, když jsou cyklokrosy přes zimu, koukám na závody v sobotu, v neděli, když jsou nějaké závody v Belgii, tak skrze nějaké ty sociální sítě, YouTube, to se všechno dá, to mě zajímá, baví mě to pořád, samozřejmě doma jezdím, i když mi zbyde čas, tak jezdím na ty český cyklokrosy, občas i komentování v české televizi, to je ano, to pořád sleduju, mám pořád nějaké informace cyklokrosu a ten svět jsem ještě takhle neopustil. Ty jsi zmínil Belgii, která je absolutní mekou ve vašem sportu. Jak to, že tomu takhle je? Oni se na to jednou ptali někoho v Belgii, dokonce i z nějakých diváků, proč chodí na cyklokros. A oni vlastně, nebo i proč televize dává cyklokros, tak oni si spočítali, že vlastně je to hodinový přenos. Ty lidi cyklistika baví, v Belgii to je hodně populární sport. A ty televize tomu dávají prostor, protože je to stojí vlastně hodinu času vysílacího a to není tak dlouho, jako jsou jakýkoliv fotbalový nebo hokejový zápasy. Když se člověk na to podívá zvenku nebo i optikou člověka z České republiky, kde je to malý sport, přesto Česká republika je jedna ze zemí tradičních v cyklokrose, kromě zmíněn už Belgie, tak i Holandsko, teďko v poslední době to začíná být, jestli říkám dobře, populární i v Británii. Ale tam jsou... Co? Všeobecně to musí ten stát nebo to prostředí toho musí podporovat. My máme jako cyklokros, byť jsme tam měli velký úspěchy, tak trochu trpíme u nás v České republice, že nejsme olympijská disciplína, tudíž ze státu v úvozovkách přiteče méně peněz. Kdyby my jsme byli olympijské a ten cyklokros ten status měl, tak u nás na to budeme koukat taky jinak. Ono je vždycky líp říct, lepší je říct, že jsem olympionik, než třeba ex-mistr světa. Mm-hmm. Tam třeba klasicky to, co jsi zmiňoval, že tam je obrovská popularita tohohle sportu, je třeba zmínit dva tradiční závody, které fungují od roku 1975 v Lenhutu a Diegemu, a kam chodí třeba až 25 000 diváků. To musí být něco.
přesně tyhle ty dvě bašty, jak Lunau, tak Digem. Já jsem to jel, Digem se jezdí i za tmy, natáhnou tam prostě osvětlení, teď nevím teda, jak se bude svítit, když elektřina drahá. Bude to drahý. Ale dobře. A chodí tam opravdu, jak si říkal, 25, dokonce jsem jednou 35 tisíc lidí bylo na tom závodě. A to je potom jiná atmosféra, než když člověk tady jede před 2000. Jaký to bylo tam jet? Úžasný. Jeden závod právě v tom Digemu se mi podařil, že jsem s tou ikonou cyklokrosu Svenem Nysem dokázali odjet a o to člověka víc jako to koplo do nějaký jiný sféry a pak tolik necítil ty nohy, jak by měl, ale prostě to tě vtáhne do prostředí. Takhle to mají fotbalisti, hokejisti. Hokejista, když hraje před vyprodanou tribunou a fandí mu, tak za sebe taky vysouká úplně všechno. Když dáme analogie z ostatních sportů, tak jezdit v Belgii je něco jako hrát NHL nebo hrát ve fotbale Premier League. Mm-hmm. Když se na to podívám z druhé strany, je vůbec možný být špičkovej závodník a nejezdit vlastně belgickou Super Prestiž nebo sérii X2 Otrov? Mm-hmm. No, když chcete být nejlepší, nebo když člověk chce být nejlepší, tak musí závodit s těma nejlepšíma. To prostě nejde ruku v ruce. Když člověk hraje NHL, tak chce být vždycky nejlepší, může hrát českou extraligu, ale není to povej. Když se chcete měřit, tak musíte vždycky s těma nejlepšíma. Dokáže se člověk standardně uživit i u nás, musí být nejlepší, ale to nestačí. Po konci kariéry stejně člověk musí jít do práce. Ty říkáš, stačí se uživit. Ty ve svém příběhu dokonce mluvíš otevřeně o penězích, dostaneme se k ním, ale pojďme třeba teda dobře, když je někdo tady talentovaných a pár tady talentovaných jezdců, jeskyň máme, dokonce i ženskýho pohlaví. Mm-hmm. Tak uživit znamená u nás co konkrétně? V jakých penězích se bavíme? Já to pořád budu jako implementovat na klasickou běžnou domácí spotřebu, když řeknu 40 tisíc třeba hrubýho, teď jenom bajvokem, člověk se to samozřejmě nějakou hypotéku nebo nějaký bydlení prostě standardně uživit. Je to prostě od 0 k 0, nejsou to žádný extra peníze, ale prostě to stačí na normální žití. Rozumím. Z druhé strany, kolik cyklokrosařů se tím nejenom živí, ale se tím dokonce vydělá fakt dobrý peníze? Když jich bude 10, 15, 20, záleží, jak dlouho ten člověk je v tom daném manšaftu. Teď ty ceny těch závodníků se taky zvedaly, teď je to na trochu jiný bázi s tím, že míně startovný, teď se musí dorovnat i ženy, samozřejmě na startovním, to taky, než se nějak jako šovinisticky chlapům sebralo, pár peněz na startovním, ale přijde nějaká gáže, samozřejmě člověk, jak už jsem mluvil v tom příběhu, život v Belgii je trochu úplně jiný a jinak nákladný než tady v České republice. To je jasný. Ty vlastně tam konkrétně ve svém příběhu mluvíš o penězích. Ty jsi měl ve své době plat 40 tisíc euro roční plus startovný za závod 1000 euro a bylo jich zhruba 30 do roka plus si šlo ještě občas urvat prémii za vítězství, jestli to říkám dobře, až 5000 euro. Z druhé strany, ty za tebou šly veškerý náklady spojen s tvým přesouváním, závoděním a tak dále. Když to vemeš dohromady, tak to se počítá docela lehce, takže ty jsi přišel třeba na nějakých 75 a 70 tisíc euro za rok, ale kolik z toho právě byly třeba náklady ty provozní? Dost. Člověk, když potom chce jezdit karavanem, tak už to není zase tak růzový, žere to víc, teď musíte jet tím autem do Itálie, vy tam letíte, to taky nejsou nemalý prostředky. Proto ke konci kariéry vlastně paradoxně z platů mi ubývaly ty peníze, ale tyhle ty věci jsem měl placený od týmu. Jo, takže mě to netrápilo, že se dostal něco v keši,
nebo na účet belgický a z toho jsem si potom žil a o tyhle ty věci jsem si starat nemusel. Takže já nevím, jak to teď mají třeba ty manšafty, ale většina těch manšaftů už to má nastavený, že, nebo ty větší, ty topový manšafty, takže to mají všechno v nákladech a hráči jezdci vlastně dostávají potom čistou gáži. Když člověk je na té cestě nahoru a je někde mezi, což je vždycky nejnáročnější, protože je vůbec možný na té nejvyšší úrovni být bez karavanu, jenom pro posluchače připomeneme, že to vlastně vám dělá, protože cyklokros se jezdí hlavně v tomhletom období, natáčíme v říjnu, ale ta sezona je nikdy, jestli to říkám dobře, do konce února. Od září do konce února. A takže to počasí po té Evropě je takový, jaký je, kolikrát velmi chladný, velmi nepříjemný. A o to je důležitější právě to zázemí toho karavanu, kam, kde se člověk schová, kde je v teple, kde se nají. Je to vůbec vlastně možné dělat jako bez toho? Dřív to taky šlo. Dřív taky ty kluci nebo ty chlapi, ty závodáci jezdili v autech, převlíkali se v autech nebo měli šatnu speciálně od toho závodiště nebo od toho, kdo to pořádal, tak tam byli. Pamatuju záběry, když ještě tatí závodil, že se všichni převlíkali prostě v nějaký společenský šatně nebo prostě nějaká místnost byla k tomu udělaná. Sprchy se to vždycky říkalo, sice sprcha tam žádná nebyla, ale dobře budíš. Teď do toho přišel jiný komfort. Samozřejmě ten karavan je obrovský jako bezpečí, pohodlí, který člověk potřebuje, aby mohl ze sebe vysoukat potom ten nejlepší možný výkon. Nikdo nechce mrznout v autě a topit si tam a klepat se tam jako ratlik, že je třeba -5. Takže ty, kdo nejsou součást nějaký stáje, tak si to buď platí sami, nebo jen to platí třeba u mladých rodiče? Rodiče, v dnešní době je to poměrně ta mladá generace a těch rodičů movitějších, řeknu, je poměrně spoustu a vidíme na spoustu závodech, ale to ty rodiče stojí nekřesťanský peníze. Konkrétně, co to stojí ta sezóna? Ty bláho. V jakých penězích se bavíme? No počítej, mladý kluk musí mít minimálně 2 kola. Na to, aby byl konkurenceschopný, musí mít 7-8 párů kol, výpletů, přední, zadní kolo. Každý tam má jiný profil designu třeba, teď na těch dvou kolech. Tretry jsou nákladný, ty musíš mít taky minimálně 2. Helma ti stačí asi 1, ale dobře, nějaký ty brýle a teď nemalý benzín, který se musí platit, tak který se na auta na jeden pohonné jezdí. Takže spočítej mi to. Já v tom nejsem. No, tak 2 kola, dvě kola, které jsou... 2 kola, když budu lidsky mluvit a dá se někde sehnat, tak okolo kila. To máš ale velkou slevu. To mám velkou slevu, ano. Dobře. Teď je důležitý, jestli třeba ten tým tady něco neposkytuje, nebo jedno kole nedá, druhý si nekoupí. To je dost těžký. Vždycky to musíme vědět, že to je otázka peněz. Já třeba jako malý kluk jezdil jsem, dostal jsem ty 2 kola, nějaký pár jsem si koupil, něco mi dal tatí, něco jsem od něj měl. Říkám, tohleto je, cyklokros jako takový je hrozně nákladný sport. A když tu sezonu chceš absolvovat, tak do toho dítěte dobře, když řeknu 300 tisíc korun. Minimum. Ano. Já bych chtěl říct si 500 000, ale to je pro mě jako už si platit jako rodič 500 000. A to nepočítáme investici do karavanu. No jasný, tak beru potažmo, že třeba ten rodič to má. To se blíží docela sportům, který na první pohled rovnou vypadají drahý. Ale jo, cyklokrosy, to vždycky říká, a proto se jako blbě schání potom peníze na manšafty a buďme rádi, že to ty děti jezdí, že ty rodiče to pořád baví, že ta mládež nějaká tady je a že díky vlastně jim ten sport pořád žije. Já jako rodič upřímně taky radši koupím malýmu 10 tady kopačky než 3 kola. Ty asi ne.
No, malej hraje fotbal, ale... OK, OK, dobře. Dobře, rozumím. Ještě jedna otázka k tomuhle. Právě teď jsi zmínil, že naštěstí to ta mládež jezdí. Je vás dost teda? Máme dostatek? Když vidím na českých zápasech, těch dětí je dost. Ne dětí, mládeže. Pořád mi připadá, že pořád to chtějí jezdit, že to chtějí kombinovat třeba s těma horskýma kolama. Druhá věc je, kdo dokáže potom propadnout tím sejtem až do toho tokového stavu. Tam je zajímavý, ty jsi řekl, kdo to dokáže kombinovat. To byla další moje otázka, protože často jsou případy, kde vlastně špičkový cyklokrosař, je výborný cyklista a opačně. V dnešní době máme jednu ikonu ve světě a to je Matěj van der Poel a nizozemský cyklista, cyklokrosař. Jak je to z tvýho pohledu jako těžký tohleto zkombinovat dohromady, aby si byl na těch obou úrovních jako v tom topu? Tak vlastně von Matěj a Wout van Aert vlastně tohleto posunuli do jiný dimenze. My jsme vždycky říkali, anebo jak to měl třeba z Danda Štibaru, ten šel z toho cyklokrosu, vyhrál 3 tituly mistra světa a odešel na silnici a primárně se věnoval pouze jenom té silnici. Zaměřoval se na ní, byl po ní hladovej a ten cyklokros měl jako doplněk přes zimu, když se potřeboval nakopnout tréninkově a tak dále. Řeknu nakopnout, jo, ono to rozumím. Ale člověk musel a měl ten tah na bránu. Ale už tam měl jenom 6-7 závodů. Tyhle ty dva kluci to dokázali posunout o jiný level a vlastně dokázali propojit globálně celou cyklistiku. Já si myslím, že ty dva, kdyby hráli pospolu třeba sálovou cyklistiku a hráli by proti bratrům Pospíšilovým, tak nebudou tam do počtu. No. Velká míra talentu teda. Míra talentu. Ono člověk svým způsobem je každý talentovaný, když má obrovský hlad po úspěchu. A ty znáš ze sportu, že hlad po úspěchu je něco, co ty lidi chtějí a potom se tomu věnujou. Já to i přirovnám k druhé straně. Když si dítě hraje, tak nezlobí. Dítě si chce hrát, má to zábavu a tyhle ty dva lidi to dokážou právě implementovat do toho sportu, což mě na nich třeba obrovsky baví. Jo, zároveň tu základní šikovnost tam musíš být a ve spojení právě s tím, co ty popisuješ, to pak dokážeš dostat až na střechu světa. O tom krásně mluvíš ve svém příběhu, tím se mi i přitáh otázku týkající se toho, že ty tam vlastně říká, že tvůj tatí, jak my tady v Plzni říkáme, aby všichni pochopili to, že ty říkáš tatí, tak my tady na Plzeňsku říkáme tatí a jinak nás to ani nenapadne to říct. Takže tatí viděl v tobě to, že ty možná toho základního talentu, ty myslím teďko tu šikovnost, máš o hodně víc a ty si říkal, že i jsi měl touhu být mistr světa, ale že ti chyběly právě věci jako hlad, zaujetí, vůle a posedlost. Jo, to jsou věci prostě, které musíš mít. Když chceš být nejlepší na světě, tak tyhle ty faktory v sobě mít musíš. Ty, když máš tak na bránu a chceš dávat ty góly, tak musíš mít nějakou touhu. Ta touha, ano, ona byla dětská, ta u mě. Ale potom, když jsem podepsal v roce 2005 do Profistáje, postupně ze mě jako začala vyprchávat. Moc jsem spohodlnil, už to nebylo ono. Já nebyl nikdy ten jako tréninkový typ člověka. Vždycky jsem, když hoďte mě na závod, já tam něco předvedu, a vždycky ze sebe vydám to nejlepší, ale když chceš mít závod, tak musíš mít nějaký základ. To byl ten popis toho, co já jsem třeba neměl oproti tatímu. Tatí měl hlad po úspěchu, chtěl být mistr světa, ale on o tom bytostně byl přesvědčen. Čím se u tebe nasytila ta potřeba
tím, že si podepsal tu profesionální stáj? Nebo... Asi jo, ale i penězma to může být. Vlastně z nějakých pár tisíc jsem vydělával tisíc nebo pár tisíc euro nebo potužma korun na euro a to potom 23letýho kluka taky trochu jako nahlodá, že najednou toho má víc, než mývá. Hmm. Takže ty jsi jako vnitřně spíš toužil po tom statusu toho velkého cyklokrosaře? Jo. Já to měl daný. Já, jak jsem to říkal v tom příběhu, tak já jsem vlastně jiný sport neznal. Znal jsem, hrál jsem hokej, ale nikde jsem nebyl vrcholově. A vlastně věci cyklokros, tak jsem měl hrozně jako automaticky daný. Prostě mě ani nenapadlo jinak, že třeba cyklista být nemůžu. Zcela logicky, jenom připomeňme posluchačům, že tvým otcem je legenda českého a československého sportu, 14násobný mistr světa, nejúspěšnější cyklokrosový závodník v naší historii, Radomír Šimůnek, starší, ještě můžeme dodat, nejlepší československý sportovec za rok 1991. Takže ty jsi v tom vyrůstal, ještě se k tomu určitě dostaneme. Ale mě zajímá ještě tady ta věc, pojďme u ní zůstat. Ty vlastně jsi měl za prvý, jsi mohl odkoukávat od toho nejlepšího ve svém oboru, od svého tatího. Měl jsi to daný, měl jsi tu šikovnost, takže ty i ve svém příběhu popisuješ, že když ses do toho pustil, tak ses velmi rychle lepšil. A co vlastně ti zastavilo jako od toho jít dál, jako bolest, jako něco, že jsi musel do něčeho nepříjemného, nebo co to bylo? Že jsi říkal, tady já už tomu nedám jako víc. Moje pohodlnost, si myslím, ve finále. Jak říkám, zpětně, když chceš být nejlepší, tak o tom musíš být jakoby přesvědčený. Když tohle to potom nemáš, tak v tobě to jakoby uzrává postupně a teď si jako spokojíš ne s tím nejlepším, ale spokojíš se s třetím místem a postupně jakoby takhle spadáváš tím sejtem dolů. Mně se podařilo párkrát do sezóny se vybičovat a měl jsem prostě top formu, většinou k mistrovství světa to bylo, že jsem opravdu jakoby jezdil, trénoval, poctivě jsem makal a to potom tě vedlo k tím lepším výkonům. Kdy já jsem tohleto ztratil, já si myslím, že jsem to hlavně nikdy neměl. Že jsi to tam jako přirozeně neměl. Z druhé strany teďko popisuješ, byly momenty, kdy jsi to tam dokázal dostat, takže jsi dostal jako takový to potvrzení, že když makáš, že když tomu dáš, že když ta energie se tam vloží, tak se vrátí. Jo, třeba ne jedna ku jedný, ne v čase třeba, v kterém by člověk očekával, ale prostě vrátí. Takže jsi věděl, že když do toho dáš, tak jako, že to tam přijde. A ty říkáš, že jsi to tam neměl, takže nikde to tam ale v nějaký formě zase muselo být. Tady jde o to, že spíš to tam neměl dlouhodobě konzistentně, protože i to, co říkal tvůj tatí, že vlastně ten, kdo do toho dá ve finále maximum, tak to je ten vítěz. A to ty vlastně o sobě nemůžeš říct? Ne, to právě ne. V tomhletom jsem trochu líná osoba, nebo většinou nechám věci jako potom to uděláme. Nejsem na sebe tolik přísnej. Proto já občas, když jsem se jakoby zastavil a teď zpětně jsem si blbě říkal, jako být nejlepší, nebo proč, kde jsem já udělal tu chybu. Já teď to jako berte s nadsázkou, ale když si takhle vzpomenu občas na kluky z hokeje, co říkali, když je v Rusku tamhle někam zavřeli a dřív za jiného režimu to bylo taky tak. Třeba tohle to by mě pomohlo jako takovýho psa mít nad sebou, aby ze sebe z toho mýho těla dostal to nejlepší. Já jsem prostě, a říkám to upřímně tady, bez frází, prostě jsem neměl sobě ten bič, jako by sám na sebe, a teď se seber a teď odjezdí, teď budeš tady trénovat v dešti. To jsem byl vždycky spíš ta povaha, která by počkala, až ten déšť ustane. Mm-hmm. Jako, to se jako
jak se říká, to se za ničím neschovávám, prostě vím, jak to bylo v mý režii, nebo u mě vnitřně, a tady to prostě říkám tak, jak to je. To je upřímný, to je hezký a nelituješ toho nikdy? Člověk nesmí koukat. Možná občas, proč jsem víc netrénoval, ne. Prostě to je daný. Teď mám úplně jiný život, mám skvělou rodinu a to bych třeba díky tomu neměl. To nikdy nemůže člověk takhle říct. Souhlasím, že to Lego života, když to tak symbolicky popíšu, neví vždycky, na jakých kostkách se správně skládá. S tím souhlasím. Nicméně musím říct, protože my jsme oba Plzeňáci a máme společné zájmy a společně známý ještě ke všemu, tak vím, že když tě viděli na kole, a to musím tady říct do éteru, tak říkali, že je neskutečný, jak ty si s tím kolem srostlej, v ostatní si rozbíjí hubu, ty jedeš na úzkých galuskách v bahně a do toho si píšeš na tom kole ještě SMSky. To jenom chci říct, že to kolo evidentně je k tobě přirostlý. Tak člověk by neměl psát SMSky na blátě, ale ne, tady chci možná i apelovat skrze tohodle na ty mladý závodníky nebo závodnice. Prostě když to nechcete dělat jako opravdu a nemáte tu touhu, tak to radši nedělejte. Já mám za sebou super kariéru, dokázal jsem toho spoustu, ale nikdy jsem nebyl ten nejlepší. Dobře v republice, tak ale říkám právě tady chci tímhle tím příběhem ukázat, že ta touha vnitřní a ten sebezápal a takový to sebebičování je občas taky důležitý. Z druhé strany asi si myslím, co je důležitý taky říct, že ne každý má úplně tu touhu být nejlepší a nejlepší třeba za každou cenu, ale jde o to, jestli mě to dělá vnitřně šťastným, to, co dělám. Jo, to jde, ale tak nějak jako to beru automaticky. Já šťastný byl, ale já jsem jako flegmatická povaha, takže venku, kdyby padaly trakaře, tak možná já šťastný budu. Z toho, co jsem pochopil, ale aspoň tak na tebe, na člověka jako ty, který je spíš flegmatický a nepotřebuje vyhrávat za každou cenu, nemá tam tuhletu vášeň, tak ty jsi to naznačil, že je dobrý potom trenér, který to dokáže z tebe vyždímat. Ne za každou cenu, ale dokáže držet ten dobrý bič, nazveme to dobrým bičem, a dostat to z tebe. Tak. Takže tak. Ano. Jak jsme naznačili, vlastně tvůj příběh se hodně týká i tatího, to, kdo... No hlavně ve finále. To nebudem si tady nějak mazat med kolem pusy, vlastně tu tatí, který to jméno dostal a já šel jeho šlepějích. No. Tak, takže kdokoliv z posluchačů bude chtít, tak přečtěte si příběh, dostanete tam veškerý detaily o tom, co se dovíte na Bezfrází, ale i mimo, ale na Bezfrázích je to uvedeno do toho formátu, který ty jsi představoval. Nicméně já se chci zeptat na jinou věc. Jaký to je vlastně, protože to se netýká jenom tebe, být synem slavného otce. Samozřejmě, když se narodíš, tak si to neuvědomuješ. Ty tam píšeš jeden moment, kdy jsi to jako začal uvědomovat naplno, a to je, když se tatí vrátil v roce 1995 z angažmá v Belgii, tak jsi uvědomil naplno, jaká to je hvězda. Ale už jsi to začal uvědomovat i předtím? No, jo, ale nebylo mi to nějak jako, nikdy mi to tak úplně necvaklo. Zase v té době ta mediální masáž nebyla zase tak obrovská, ty lidi nekoukali do telefonu. To, co se dozvěděli maximálně z české televize, nebo když přišla v roce 94 bulvární plátky novin nebo novy, tak občas tam, ale bylo to spíš jako skrze jenom ty noviny. Já teďko myslím v kontextu toho, že tvůj taťka byl opravdu hvězda svého sportu. V Belgii na ně samozřejmě koukali ještě jinak. Tam to byl člověk, který na něm stály fronty, koukali se na něj. My, když jsme přijeli vždycky na to vánoční turné, tak okolo jeho auta bylo víc lidí.
já snad jsem se ani jednou nezeptal, proč ty lidi jako se přišli na tebe podívat, nebo na tenhle ten, jako až potom jsem to pochopil, když jsem byl starší. Bylo vlastně fajn, že v té disciplíně, jak jsem to třeba viděl u Svena Nýse, tak tohle to tatí zažíval face to face. Jaký to je pro malýho kluka, když vidí taťku být takovýmhle středem pozornosti? Pamatuješ si třeba nějaký pocit? Normální? Přišlo ti to normální? Tak já v tom v té jogu jako vyrůstal, takže já když jsem vlastně poprvé na, jako kouknul do ciziny, nebo jsme jezdili do Belgie, tak v té době tatí už byl velkou hvězdou. Takže my doma tady před revolucí moc na závody, to si nepamatuju, ten kluk si taky nepamatuje všechno. Já mám záchvěj vlastně paměti, když jsem byl po nějakých jako sedmi, osmi letech, řeknu. A to jsem v tom jako tak nějak jako byl automaticky. Co mnohý člověk byl pyšnej, já jsem si na něho hrál. Já jsem jezdil okolo baráku a byl jsem ten šimunek a za ním jezdil Van der Poel a tak dále. To člověk jakoby vtáhne do toho. Takže... To je za mě úžasný, jak kolikrát ta dospělá mysl to jako nafoukne a ty děti jsou úžasná kotva v tomhletom. To mi přijde jako fakt jako super, že to takhle říkáš, jak jsi to vnímal, že ty jsi to prostě vyrůstal a pro tebe to bylo absolutně jako denním chlebem. Byl pak moment vlastně v té kariéře, to, co se asi předpokládám, že nikdy se muselo stát v tom sportovním rámci, když to teďko udržíme u tohohle, tak jako třeba to srovnávání? Srovnávání tady bylo vždycky. To už jsem měl od dob juniorů, nebo od dob, kdy jsem se já poprvé stoupnul na startovní čáru a vždycky mě srovnávali, vždycky mě srovnávali budou. Ale tatí mě na to nějak systematicky jakoby připravoval, vždycky se koukej sám na sebe. Máme využít toho a jak už jsem bez frází říkal, prostě já jsem toho, jelikož jsem flegmatická povaha, tak jsem toho oba naopak využil a přetavil to, jako, že jsem se tam někam na tu vlnu nahodil. Ale nějak mi to extrémně nikdy nevadilo, že mě srovnávají s tímhletím topovým člověkem. Nebyl moment, kdy jako třeba ti to vadilo, nebo kdy jsi byl někdy frustrovaný, že třeba se ti nepoved závod a ty sám vnitřně si třeba neměl pocit, že by si chtěl být opravdu jako tatí a že jako se ti to třeba nedaří? Nebyl nikdy moment takovej? To jako jo, to nebyly úplně ty růžový krásný dny, anebo byly to ty sichravý, kdy já jsem zase všechno hodil za hlavu. Taky jsem dost často jako koukal, říkám, pytle, kde je ta chyba, proč, kdybych já nebyl šimunek, co bych já dělal, nebo jak nějak jinak to udělat, nebo proč jsem třeba nehrál hokej jenom, že jsem si mohl budovat svoje jakoby jméno. To jsou věci, které nikdy jsem si jako zpětně vždycky říkám, pak se na to mám ruku a říkám, tohle to teď nemůže řešit aktuálně, prostě pojď, koukej. Zkusil jsem se na sebe nahecovat a od toho jsem se odrazil. Jo, takže byla třeba nějaká chvilková frustrace, ale u který si dlouho nevydržel a šel si zpátky, si se vyladil sám k sobě a šel si tou svojí cestou. Tou svojí cestou, ano. Mm-hmm. Ty vlastně tam popisuješ v tom příběhu, tam to, co jsme už řešili, finance a tak dále, že to je sport, kterým jsi se nezajistil. Nicméně po skončení kariéry jsi se dostal do České spořitelny. Popisuješ taky v příběhu, jak tvoje manželka sepsala inzerát a na základě tvýho CVčka tě oslovila Česká spořitelna, kde jsi začal rok po skončení kariéry a jsi tam dodnes a začínal se zabývat financema. Když jsi skončil, věděl jsi hned tohle, že to chceš dělat? Že se chceš vydat tímhletým směrem? Mě k tomu vlastně paradoxně přived brácha, že jako finanční poradce. Ono ale finanční poradce v dnešní době je hrozně rozkvětnený téma. Lidi už to nezbuzuje úplně super pocit, že máte nějakého finančního poradce a prostě
Spíš jde o to, že po tom CVčku, co mi vlastně paní poslala, tak už jsem měl nějaký rok a půl praxi vlastně po tom skončení. Jsem se tomu intenzivně věnoval, nějaké školení tak dále a tak dále. Potom ale je to práce, do které jsem se zakous možná víc než do té cyklistiky, která mě vlastně teď baví a živí. A jdu si zatím a mám nějaký růst a právě k tomuhle mě trochu i vlastně pomohla Česká spořitelna. Čím to, že jsi se zakous do tohohle víc než do cyklistiky? Baví mě to. To tě jako právě to je to malý dítě, který ho to takže baví. Takže tě to baví víc než cyklistika? Momentálně teď jo. Samozřejmě bych rád pondělí ráno, když člověk musí stávat a jde do té práce, tak bych radši stál třeba až na tu 8:30, 9:00, klidu si nasnídal a když je krásný den, tak vyrazit prostě někam na to kolo. To víš, že mi tyhle ty dny chybějí, nebo když vlastně máš den volna, jenom se na hodinku projedeš a pak celý den máš automaticky jenom sám pro sebe. To jsou taky věci, na které nikdy nezapomeneš. Ale na to jsme, prostě teď je mi skoro 40 let. Uchytil jsem se někde, myslím si, že se mi daří, že to umím, že mám nějaké možnosti růstu a proto mě to možná teď ještě víc a víc baví. Co konkrétně teďko děláš? Pořád jsem v uvozovkách osobní bankéř, ale postupuji v rámci nějaký manažerský cyklus, kde bych se zástupcem snad měl stát, ale říkám, potřeba vždycky na každém věc pracovat. Ale je fajn, že jsem se z té juniorní pozice, kterou vždycky nastupujete v bance, tak už jsem plusovej člověk a už mám právě náznak na tyhle ty věci. Ale říkám, ještě přede mnou kus práce. Ty ve svém příběhu říká, že kdyby jsi věděl to, co víš teď, tak teďko by už si mohl pracovat jenom pro radost. Tak co víš teď? No, jak člověk má vůbec přistupovat k penězům? Taky jsem si prošel, když jsem neměl. Neměl jsem kam šáhnout. Měl jsem i období, kdy jsem tam měl hodně a stačilo mi jenom náznakem a všechno jsem měl. To jsou věci, které musíte prožít. Kdybych tohleto měl uvědomělej v té době, když já jsem třeba ten kontrakt podepsal a měl větší ten hlad o tu motivaci, tak teď už jsem nemusel. Tak co by si udělal v té době? Popiš to konkrétně. To je to, co mi zajímá. To je důležitý. Víc přemýšlet o penězích, neutrácet je, to je hlavní věc. A ty se utrácel, a ty se utrácel jak? Hodně. No jak? Je, kamarádi, známí, výlety. Za co jsi nejvíc utrácel ve své době zbytečně? Za zábavu. Večírky? Byl jsi večírkový typ? Večírky ani tolik ne, to ano, taky. Tam taky proteklo jakoby hodně peněz. Ale to máte tamhle věci, tamhle si koupíte boty, bytě nepotřebujete, bytostně. Proč mít desatery boty, když vám stačí troje? To jsou prostě věci, kterým těm lidem nedochází, když ty peníze dostanou. Za co jsi ještě utrácel zbytečně? Ty blaho. Elektronika. Elektroniku? Každý půl roku nebo každý rok, co byl, tak byl nový iPhone. To bylo taky. Furt prostě televize, počítače, bylo něco novýho a něco jsem prostě hrozně potřeboval. A na druhou stranu, kdyby už tenkrát si věděl, do čeho investovat, tak do čeho by si tenkrát investoval? S tvojí povahou a s tvojimi možnostmi? Možnost hlavně by mu to musel někdo říct, že to tak je. Člověk nemůže vědět, samozřejmě by mě zajímaly nějaké investiční věci, nemovitosti, poměrně striktně, mohl jsem mít víc teď, než mám. To jsou prostě věci, které by ten člověk měl vědět. Druhá stránka věci taky, nikdy nad tím nebudu pavírkovat. Řekl jsem to, ale nelituju toho. Prostě já jsem si ten život užil, ať už je, jaký byl, a prostě to tak je. A jestli to tak mělo být, tak to tak mělo být. Jestli to tak nemělo, tak se to třeba jednou dozvím.
Na kdyby se v životě ani ve sportu nehraje, ne. to je snad jasný. Dostaneme se k tomu, vlastně, co máme společného. Když je čas, tak každý pátek chodíme na hokej právě s partou cyklistů, kde vlastně, když se to sejde, to ještě jsme se nikdy nesešli teda úplně všichni, kam chodí občas Fanda Raboň, občas Roman Krojci, kde teďko s námi začal chodit i Pavel Horvát. A je to docela jako prima sranda, že jako nehokejisti, ale sportovci, kteří to hráli každý na té své úrovni docela vysoko. Takže se sejdeme na ledě. Ty z tvýho pohledu, to, co popisuješ i ve svém příběhu, plníš si tam nějaký ten svůj dětský sen? Pořád plním. Pořád jsem v bráně. Já nikdy nebyl hráč, já byl prostě brankář. Prostě možná ta flegmatická povaha sedět někde v koutě, sám si přemýšlet o svých věcech a baví mě prostě chytat bráně, byť se na mě řídíte vy, ty jako zarputilec obrovský, ale tohle to mě prostě baví. Já rád koukám, chytám ty puky a to je ta vášně, kterou já třeba teď mám. Je to evidentní. Je to taky něco, že cyklistika je individuální sport a třeba máš rád ten kolektiv, jako který třeba možná během té kariéry si úplně nemohl tak zažít? Já jsem týmový hráč. Tohle to mě možná v tom individuálním sportu chybělo a občas ty moje špatné dny v tom daném závodě, tak mě chybělo se třeba o ten tým opřít. To prostě v cyklistice nejde, jako v cyklokrosu. Když máte špatný den pro toho sportovce, tak pořád, ale vlastně kdo v kolektivním sportu dokáže buď to vyměnit, nebo se vyměníte sám, nebo nehrajete a ten tým dokáže uspět. Takže občas mi tohleto chybělo se o tohleto opřít. Ráďo, kromě hokeje děláš něco ještě dalšího, co tě takhle baví? Doma jsem s manželkou. Jasně, myslím sport teďko. Hokej a cyklistika, to je moje vášeň. Hokej a cyklistik. A s rodinou děláš teda co, když máte volno? Protože manželka je účetní, takže ta má plnou hlavu čísel. Malej hraje fotbal, tak když máte společný víkend, tak co děláte nejradši dohromady? Ale jedeme na kolo třeba. Sedli jsme si, občas si sedeme i do vlaku, jedeme někam, tam si to projedeme, pak jdeme zase zpátky. Musíme to vždycky nějak kloubit. Máme malýho 5letýho, který toho extrémně ještě moc neujede, ale zlepšuje se, jezdí fakt pěkně. Jsem na něj hrdý v tomhletom. Musíme taky kalkulovat s pejskem, takže to jsou věci s tou rodinou, musí to být někde tady po okolí u Plzeňské nebo blízko jako domova, ale ten čas potom je důležitý, vždycky trávíme spolu. Tak je výhoda, že když celá rodina nemůže včetně psa, tak ty si vemeš na lano a dotáhneš je domů, ne? Ano, nebo na záda. Nebo na záda, naležíš. Tuhle si s ním vzala paní, to jsem respektoval jako furt a tvrdošíně si tam ho vezla v tom báglu. Okay. Počkej, vážně? Jo. My jsme jeli nahoře na Sokolov, v obrovský jezero je tam měle udělaný. Samozřejmě jsme ho tam pouštěli, měli jsme i bágl na něj, měla paní. Ta si ho prostě tvrdošíně veze. Tak to je hezký teda. A když máš takhle sježděn okolí Plzně, tak dej všem nejenom Plzňákům doporučení na hezký vejlet tady v blízkosti Plzně. Mně se líbí výlety. Když si to vezmete, tak všude po okolí Plzeňska se tady vždycky dá něco. Člověk se tady nenudí. Mně se líbí prostředí Boleváku, kde já jsem se jako kluk nikdy moc nekoupal, ale jezdíme tam, je tam dobrý prostředí, co se týče právě tohoto cyklistického vyžití. Jsou tady pěkný parky, teď se tady jel ve škole, když se jel cyklokros zpátky v Plzni, i tam se dá, ale je to i potom na Plzeních, kde se na chalupu potom jezdíme za rodičem a paní, tak to jsou blízko Lázní Letin a tam je taky nádherný prostředí.
říká Radomír Šimůnek, dnešní host Bez frází plus. Rádio, děkujeme moc za otevřený, příjemný rozhovor a přejeme ti, ať tě baví dál čas s rodinou, čas na hokej. Těším se dneska večer samozřejmě, takže to rozdáme proti sobě, protože my hrajeme vždycky proti sobě a ty souboje jsou příjemný, ale každý chceme vyhrát, to je snad jasný. Přesně tak. Vám ostatním připomínám Rádiův příběh, který si můžete přečíst v třetí knize Bez frází i s dovědkem pod názvem Junior. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Ahoj. Pátou knihu Bez frází s titulním příběhem Romana Červenky kupujte na obchod.bezfrází.cz.